Ahoj, děti. Matýskovu matematiku, druhý díl, zakončíme stránkou, která je nadepsaná červená hvězdička. Je tady jedno jediné cvičení, tak se na něj podíváme. Tak, je tady zadání. Vybarvy políčko s pětkou, ale pozor, buď s výsledkem nebo s číslem pět červeně, šest modře, sedm hnědě, 8 žlutě, 9 oranžově, 10 zeleně. Tak vezmeme to tady od vidím tady pětku, namáčím do červené, vybarvuji tady, tady je také 5, ale 2 plus 3 rovná se 5, takže také vybarvím červeně. 6 minus 1 to je také 5, ale šestka modrá. Tak, skočím si pro modrou, No, a teďka tady vidím osmičku, ta je žlutá. Tak, a tady 6 plus 1, to je 7. Takže co to je? Jo, tady hnědá. No, a když takhle budete postupovat, ono to dá trošku práce, tak vám ukážu hnedka řešení. Tak by vám měl výjít nějaký takovýhle hezký obrázek. Takže až to uděláte, budete mít hotovou matickou matematiku druhý díl. No a já se s váma pro tentokrát loučím a těším se u dalších videí u jiného dílu matýskovy matematiky.